Vítám vás na 17. ročníku adventních inspiracích tady v Břeclavské synagoze. Je to vždy předvěst břeclavských Vánoc. A děti, jak se těšíte na Vánoce? Vánoční výhla se skřídky odstartovala letošní Břeclavské Vánoce první akci nazvanou Vánoční inspirace. Atmosféru celé události doplnilo krásné a romantické prostředí Břeclavské synagogy. Připravili jsme si adventní inspirace, je to již letos 17. ročník, tato akce je vždycky hodně navštěvována a je to taková předzvěst pro Břeclavské Vánoce. Kromě toho, že zde lidi můžou nasát vánoční atmosféru a nakoupit si nějaké krásné výroky, ať už korálky nebo z kukuřičného šustí ozdoby, tak je zde i doprovodný program a letos nám to obohatili snad úplně všechny možné dětské folklorní soubory z okolí. Jaké soubory tedy vystoupí? Vystoupili Charvačánek, vystoupil zdaleka dětský soubor z Dolních Dunajovic Dunájek, vystoupí Hrozenek, Koňárci místní. Je toho opravdu spousty, ten program je až do 4 hodin do odpoledne. Jak se vybírali prodejci pro tuto akci? Prodejci máme, nebo spíš prodejkyně, bych řekla, máme už stále. Já tuto akci konám 5 let a 5 let tady vidím stejné tváře a věřím, že vždycky ty děvčata, které sem přijedou, ukážou ty své výrobky a jsou nadšené, protože ten zájem tady je a to nasávání té atmosféry, ty lidi si opravdu nakoupí, jak pro své příbuzné, tak pro kamarády, pro partnery, nebo sami i pro sebe si udělají radost. Pro děti jste připravili taky dílničky, kdo se o to postaral, nebo kdo to má na starosti? Nahoře v patře jsou klasicky ty dílničky, takový dlouhý stůl, který tam máme, tak to je zásluha Městského muzea a galerie Břeclav a zaměstnanců. Ty pro děti tvoří a je to zdarma pro děti. Naproti je paní Tosecká, která má krásné dílničky dřevěné, děti si můžou vyrobit i skleněné vánoční ozdoby, ale paní Čtvrtecká má každý rok nachystány svíčky, které si můžou vyrobit děti z včelího vosku. Je to taková vůně prostě po celé synagoze. Přehlídka nádherných domácích výrobků, perfektních nápadů, předení příze na kolovratu, do toho vystoupení dětí s vánočním tématem, rozzářené očka dětí při tvorbě ozdob, to všechno mělo své kouzlo. Verunko, co tady dneska vyrábíte? Andílky z kolíčku a z dřevěné kojalky. Lepíme to k sobě tavnou pistolí a děláme svatozář z dátku. Z čeho jsou vyrobené křídla? Z papírové krajky. Nakonec to vypadá takhle. A jaké výrobky dneska nabízíte? Nabízíme svíčky z včelího vosku. Jsou to vlastně přírodní včelí vosk, který je nejekologičtější při zapálení. Nevznikají tam žádné toxiny. Vyrábí si to tady děti s náma, a to je ohromně jako baví. Můžou si vybrat ze různé velikosti svíčky, které pak dávají určitě maminkám nebo babičkám, jim dělají radost. Vánoční inspirace mají již tradičně i charitativní podtext. Zaběhlou tradicí je i spolupráce s Charitou. Letos vybírá Charita na lidi v nouzi. Jaké výrobky jste dneska připravili a k jaké věci budou sloužit? Na našem stánečku můžete najít výrobky farních charit Křepice a Nikoučice a také z Mendlovy univerzity a dokonce se zapojili i naše šikovné kolegyně. Můžete tu najít adventní věnce, různé andělíčky a keramiku a podobně. Z výtěžku podpoří oblastní charita Břeclav potřebné lidi z břeclavského regionu, kteří se ocitli v nouzi a potřebují, aby se jejich tíživá situace nadále nezhoršovala. To znamená, že podpoříme seniory, rodiny s dětmi, nemocné lidi nebo lidi se zdravotním postižením. Předvánoční čas v Břeclavi byl zahájen. Na co všechno se můžeme těšit v rámci Břeclavských Vánoc? Tímto zvu všechny návštěvníky 27.11. na rozsvícení vánočního stromu, kde rozsvítíme krásně i celý park a 5.12. zvu děti na Mikulášskou metelici. Jinak mimo jiné Břeclavské Vánoce jako takové startují 16.12. Bleším trhem a pokračují až do 23.12. Program je bohatý od dětí, vystoupení krásných dětí ze školek, nebo dokonce i Leona Machálková nám přijede zaspívat. Je tam toho opravdu spousty, doporučuji sledovat naše webové stránky nebo facebookové stránky.